V jedné zemi žije pán, říkejme mu třeba Vondráček, a jemu sedí na rameni dráček jménem Mindráček. Když jdou lidi kolem, ten drak plive oheň a ta výheň posílá Vondráčka do kolen. Ten plamen mu tvrdí, že není ostatním roven a on neví jak z toho ven, ať se sebe víc snaží, ať se sebe víc tváří, že to má v paži. Ten plamen ho smaží a i když lamentuje, stejně ten plamentuje. Plamen, co očerní každou jeho přednost a praští ho přes noc, když věří, že přes noc dokáže se svým životem hnout, ta víra schoří na drout. Má velký auto a velký kancel a velký strach, že Pepa ho má větší, je velký kluk, co má velký vliv a v noci velký slzy do poštáře brečí. Každou noc se propadá do roku 95 a je mu zase 16 let a je v permanentní křeči a má dojem, že všichni mluví cizí řečí. I když o sobě tvrdí, že je hustý, kus ví, že bez svého skej